Pizzerie! Macha, Luky, macha! Dobře, Černý, pojď do něj! Výborně! Ondro, hraj! Hraj, Ondro! Dobře, Ondro, pojď! Auty! Dobře, Luky, dobře! Dobře, výborně! Dobře, Červy, dobře! Pojď, neví, a co neví! Neví! Pojď! Dobře, Máci, dobře! Dobře, Albi, dobře! Ondro, pojď, dovnitř! Dobře! Dili! Dili! Covej! Covej! Vepřo, hraj! Ondro, musíš hrát! Musíš hrát! Dobře, lepší! Vepřo, musíš! Musíš! Dobře! Ondro, výborně! Máci, pojď, uděláš je! Pojď na jinu! Pojď nahoru! Dobrý balon. Pojď ještě, Máci, pojď! Máci, nahoru! Nahoru! No! Máro, musíš! Máro, končit! Dobře, dobře, nechce, dobře! Thank you.
dobře, Vili, dobře, hraj! Pojď, Vili, pojď! Maco, pojď! Rozej, rozej! Dobře, dobře. Dobře, už to výborně, pojď na to! Pojďte do toho vápna! Dobře, má co, pojď! Výborně, má co, pojď! Jasné, ty vado. Nevadí, ale dobře to bylo! Máco, výborně, hry! Lepře musíš! Dobře, Albi, dobře! Luki, Luki, hej! Tak se musíš!
musíš! Vepřo, musíš! Vepřo, vlítni tam. Máme čas, teplice, hrajeme, pojďte, otočíme to!
dál by dobře. Nevadí, hrajeme!